Závěrečný tlak roku 2020. Odteď až do konce roku dochází k obrovským energetickým změnám, jak ve vašich tělech, fyzických a světelných tělech, tak i na planetě. Přijímáte stahování energie, které jsou často dodávány nebo přijímány spirálovitým pohybem. Hybnost energie kolektivního probuzení se nyní také rychle pohybuje vpřed, což lze zaznamenat jako rychlý pohyb energie vpřed v kombinaci s vlnami vzestupu a pádů. Přesto můžete mít pocit, že na osobní úrovni se nepohybujete vůbec. To vše společně může mít za následek mnoho různých příznaků. Můžete se cítit pozbuzeni energiemi. Pokud pociťujete zrychlený tok, proud energie, můžete pociťovat úzkost, můžete pociťovat vzrušení, i když nevíte, kam máte namířeno, protože cítíte, že vás na obzoru čekají průlomy. Můžete pocítit závratě, nevolnost, dezorientaci nebo pocit, že se země pod vámi pohybuje, podobně jako pohybová nemoc způsobená spirálami a vlnami energie, bolesti hlavy, dehydratace, únava, vyčerpání, mozková mlha, nepravidelné spánkové vzorce a touha po určitých potravinách. Možná se budete cítit ohromeni kombinací toho všeho. Pokud jste obzvláště citliví, můžete pocítit jednu věc s proudem druhé, nebo zažít své vlastní reakce na energie v kombinaci s nadcítěním energie kolektivu. Přejeme vám, abyste pochopili, že jste v závěrečném tlaku zcela transformačního roku, který byl navržen tak, aby vám dodával energii nového. Je to podobné jako zrychlení intenzity, kterou pociťujete v posledních fázích porodu. Všimli jste si, kolik vašich symptomů vzestupu je podobných těm z těhotenství? Je skutečně pozoruhodné, co nyní vytváříte. Plodíte jak vaše nové já, tak i novou zemi. Dýchejte hluboko a soustřeďte se na to, co je v daném okamžiku zapotřebí. Procházíte zrychlenými energiemi s mnohem větší moudrostí a přijetím, než jaké jste kdy na své planetě viděli. Jedna vědomá volba za druhou. Toto jsou časy, na které jste čekali. A to, co právě prožíváte, vás nastaví tak, abyste stoupali nahoru a ven na platformu další vzrušující fáze vaší inkarnace, která započne v roce 2021. Odvádíte úžasnou práci. Shelley Young. Článek Závěrečný tlak roku 2020.